Zdravím a vítám vás u herního videa na Let's Craftu Municky Gamels a tohle je hra Perspective, neboli Perspective. Je to nějaká chvilka, dávali jsme si menší pauzu s myslem, takže jsme zase zpátky, to je jedno. Hlavně je, že teďka dělám další ukázku na hru Perspective. Protože ta hra je určitě, proč říkám furt to určitě, je hodně dobrá. Problémem je, neboli ani ne problémem, že jsem ji vůbec nehrál. Chtěl jsem, jak jsem na to nenašel čas, vůbec teďka jsem neměl moc času, takže pokračuju tam, kde jsem byl a přemýšlím, kam teď. Jo, ty svítici už máme, takže jsem. Jo, výborně. Že musíme odemčit zase tyhle Relativity. Joj, spadí. Aha, to vlastně můžu taky, že jo. Joj, chlape, a to, jo, já vím jak tady. Tady vím jak, ale nebude to moc fajn. Lol, aha. Sakra. Ne, nejdej to furt pořád dokola, kuda. Ach jo. Tak, smířil se ho dálit. Teďka ti zase zvětšíme. A Suzy Rajka se dostanu, protože ta hra je na logiku a zase jsou vedra a já jaksi ve vedrech jsem zpomalen. To myslím, že každej se mu nic nechce dělat. Ačkat? Počkat. A tady je to oranžový. Jak na to? Jak to uděláme? Chceš tam počkat? Já mám plán. A to asi ale nepůjde. Já nemůžu do oranžového, že? Aha! Tak moment. Tak, zůstaň. Zůstaň. Tak. A tak tam nevyskočíš. Zase úhel pohledu. Jo, super. Opravdu je to dost na zamotání hlavy. Tak, je to logická hra. Co bych od toho čekal, že? Tak, co tu máme dál? The Pillar. Co je to tak? Nic? Dobře. Aha, tohle bude asi velký jump. Tak pojď. No, počka, tak to. Počka, já vím, už asi vím, jak. Ono, a jo, asi to je ta kostka. On by to možná šlo i jinak, ale to je jedno. Tak. Jo. Joj. Tak moment. Yeah. Kdybych udělal tohle. Můžeš, já to viděl. Výborně. Výborně. Tohle bude trošičku horší. Ale. Já vím, počkej, tak, super. Počkej, takhle nějak, abych tě dostal zase. Jo, já už vím. Úhel pohledu. To je oč tu běží. Šup. A tak není to tak těžké. No, zatím jsem docela v rané fázi. Op. Takže podle mě to bude mnohem horší. Jako vždycky to bývá, že jo? Power Reservers. Ne, Reservers, už ani nemůžu číst. To je jedno, aha. Kam tě máme ale dostat? Nějaký dlouhý. Tak počkej. Já. To je dobrý, já nevím, jestli si žijete tu hru a pozdě podle toho, jak jsem to vyvážil. A když se přepnu do toho 2D panáčka, tak nám hraje v pozadí docela jiná hudba, dobrý docela. Aha. Dobré, to by to bylo docela jednoduchý. Teďka tě musím dostat tamhle, to taky asi nebude problém podle mě. Tak. Teďka kam? No a teď už to bude horší, mnohem horší. Teď už to bude mnohem horší. Ti tam dostanu. Myslíš mi třeba pomoct? A tam je ta věcička. Tak moment. Hergot. Jak tě tam dostanu? Tak teďka jsem docela... A? Aha. How easy. Jo, stačí... Sakra, nějaký seky. Stačí vidět, kam se podívat. To je celý. Jako třeba tady nemám tušení. Jo, už vím. Tak, výborně. To máme další. Já se aspoň pokusím dostat za tohle. Zase je to taková malá ukázka, říkám, nebudu tím dělat celý průchod, nechci tím dělat celý průchod. Ale myslím, že se vám ta hra líbila, mně se taky líbí, takže já to rád projdu si. What the... Wow! To jsem nečekal. Okidoki, kam teď? Co? Proč to je to takhle? Aha! Aha! On nezná křemílok. Tak jo. Hop. Zůstaň, hodnej kluk. Výborně. Haha. Ne! Běda, že někde spadneš. Teď mi řekni, kam tě mám dostat. A on umí skákat. Špatný, to je špatný. To fakt neumí skákat. Aha, tady vlastně není nastavení. Ale... No to je jedno. Nějak na to přijdem. Počkat. Do toho randěho tě nemůžu dostat, tak to tady uděláme. Zase to chce jenom úhel pohledu. To je celý. Jenže já nevím. Mami. Počkat. No to je půjde, tam je to oranžový. A já žijím. A je to. Easy peasy, ani ne no. Fakt to chce popřemýšlet. Jo. Tak počkej, zůstaň tam. Tak toto bude lepší. Musíš vyskočit, hurá. Počkej, teďka nevím, kam tě mám dostat, jo, tamhle. Že až sem. Kde seš, tady seš. A doufej, že máš dopadnout kam... Jo, dobrý, to je dobrý. Tak výborně. Wow! Je to fakt těžší a těžší, tak jak jinak, že jo, ale... Tak ještě máme dva. Pak se nám otevřou další vrátka. Jak blocked. Dobré. Earth and Sky, země a nebe. To už tak bývá. Ale... Tak. Ani nevím, proč jsem tě tam dostal, ale tak to nevadí. Aha, už asi vím, co ti mysleli. Sakra. Tak jo. Ale... Takhle musíš skočit. Tak, skoč. Obrať se a dopadneš tam dolů. Ty jo, to bylo hodně. Dobrý. Už takhle přemýšlím, že by se dali dělat víc věcí. Oni to mají bez tak nějak šéfovaný, aby to nešlo. Což takhle vám stačí, když s ním vyskočím a obrátím kameru a on tam padá, že jo. Takže třeba takhle. Dopadne až tam dolů. Může to asi... Jo, no jasný, no. Jsem si moc nepomohl. Když... Aha. Čau. Už tě tam dostanu. Jo. Takhle ne. Paráda. Takže nám zbývá už jenom poslední. A podíváme se do dalšího sektoru. Ono to bude vypadat stejně, ale ty kola budou jinačí. Joj. Tut. Tak, výborně. Říkám výbo. Kamže mám vůbec dostat, jenom tak jako mimochodem. Já doufám, že slyšíte štěkat psa. Tak, počkat. Jo, já už asi vím, jak je to myšlený, ale bude to docela těžké. Ne! Blbá kamera. Hergot! To nejde. Ne, tak. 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 Wow! Tak jo. Počká, se ještě podíváme tady dále, ale já už budu končit. Přece jenom, jak jsem říkal, nechci dělat celý průchod hrou. Takže... Když tohle vypadá hodně, hodně dobře. Wow! No, tohle si tak necháme na příště, já teda asi potom popojdu trochu dál, nechci dělat celý průchod, jak jsem říkal. Takže já už budu končit, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokusím se dělat už výdat častěji, co se říká, teďka se dělala menší pauzu. Takže už snad se k tomu zase pořádně vrátím, to je jedno, to pokaždé si budu a víte, jak to dopadá, ti, kteří mě znají, tak je to jasný. A doufám, že, jak říkám, se vám tohle video líbilo, pokud nám můžete nechat like. Pokud chcete vidět naše další videa nebo to odběr, tak můžete dát odběr a u dalšího videa. Čau!